moje majdalenky. Jak dvě růžičky jednoho keře tu kvetou spolu. Jedna chodí v šatech samá krajka a druhá taky pěkně, ale obyčejně. A jedna líhá v kanafasu a z postele jí zvedá práce. Druhá spí v hedvábí a drží se jí nuda. Co pak Madlenka? Ta, co potřebuje, na to stačí sama. Ale kolem Marion se točí celý dvůr. Jedna vládne, druhá pere. A obě touží po štěstí a kráse. Madlenko, tady se... Je, to nedopadne dobře. Pro pána krále. Madlenko, mydlinko moje pěnivá. Podívej, co jsi udělal. Ale saze přinášejí štěstí. Já ti dám štěstí. A přeš tebe celý komení. Jaké komení? Jaké komení? Pozor, ať se neumáže. Ty moje smůla umouněná. Kam se vrstu? Jenom jeden. Kdybych taky tak mohla běhat vosa. A jak tu pradlenku prohánějí mládenci? Marion? No, Marion! Ty se přece nemůžeš vyložit z okna jako služka. Lid tě musí vnímat jenom jako krásný, avšak nedostupný obraz. A pradlenka se může vyložit z okna, kdy chce a jak chce. A bosa chodí. Podívej se. Co si může dovolit pradlenka, nemůže si dovolit princezna. Tato. A chlapci kolem ní jsou jako jedl. A jak se k ním pradlenka má? Za to Fridolin. Já tě rozumím, Marion. Princ Fridolin III. Je sice poněkud křehčí. Ale konec konců přijel jako tvůj nápadník. Nehodí se, abys na něm vytrvale shledávala jenom mouky. Ukaž. To ujde. Kuk, Madlo, Madlenko. Zase já. Pojď. Povedlo se. To máš ty. Ještě jednu. To máš. Zase vedle. Ještě jednu. Madlence, pradlence, přeněžně, přetence, dnes moje kytara říká, aby se usmála malinko, usmála na svýho milýho komíníka. To určitě. Komíník odsazí, zápasí, snesnází, že nemá Madlenka radost. Tváří se nebrle, kéž je už tandrle, způsobí, že mu dá pusu a dost. Odjdi pak je komíník pro pradlenku štěstí. V té
kterým komíně jsi to přečet? Černou křídou napsané, ha? V každým, do kterýho vlezu. Jo. A, co jsi spřála? Hadej. Už to vím. Nic nevíš. Vím, protože Venda je nejchytřejší. Z Madlenky, Pradlenky, Jenejčko, princezna, koukejte, jak jí to sluší. Ty jsi snad je miné princátko, co by ne? Jenže ti odstávaj obě uši. Ha, však ty taky nejsi Marion. I když jste jako dvě kukadla v jedné tváři. No říkaj to. A jak ty to můžeš vidět? No, spacím k princezně s opouchem. Mohla se leknout, že jsem čert. Kdyby nespala. No ale já se taky lek. Jak jste si podobný. Jako dvě kukadla v jedné tváři. No, málem jsem jí políbil. Vendo! Co je? Ty bys líbal princeznu? No tak, když bych chtěla. To jenže! Komíní na střeše, písničku vykřeše, i když se Madlenka mračí. Ať si je princezna sebevíc líbezná, on má svou Pradlenku fece radši. Panovník musí být především pánem svých citů. Trochu vlídnosti do výrazu. A více přísnosti v rozhodování. No. Slyšíš? A nemusíš se tvářit, jako že tě přátelé svou pozorností obtěžují. Ale to se ví, že mě obtěžují, Teto. Ostatně dobře víš, že to nejsou mý přátelé, ale přátelé trůnu. A nejvíc mě obtěžuje tenhle. Spanilomyslná princezno, mohu vás poprosit o taneček? Nemůžete. S vámi já tančit nebudu. No, Marion. Jistě, rozumím, samozřejmě. Děkuji. No, vidíš, Teto. Ani urazit se ode mě radši nedá. Uražený by se totiž musel vzdálit. Já s tebe omdlím. Doufám, že jste si všiml, jak by se mnou princezna ráda tančila, kdyby nebyla taková fatigue, taková nerve. Ti toho zasnědli. A pobrindali. Jo, princ Fridolin, to je kade. Tuhle košili vyper zvlášť, ať se ty krajky nerozsypou. Je, to je chroustík. Chuďátko hubený. Ale je to princ. Co nemá v ramenou, bude mít. Tuhle ne. Jo. No, Madlenko. No ty mě snad přivedeš do neštěstí. Podívej se, na čepici mi stříkla omáčka, nebo co to je, zástěra je samá skvrna a já nejenže nenajdu v prádle nové, ale dokonce ani na šnůře se nic nesuší. No tak co já si teď vezmu na hlavu? Snad kastrol, ne? To, abych nechala na vaše ruce. Ještě jsem nevyprala včerejšek a už tu mám dnešek. A vás? Strejdo, teď vy se převlíkáte jak nějaký potentát. Poslechni, nejsi ty trochu hubatá? Víš, že musím být jako z cukříčku. Čepice se zástěrou a vařička, to je pro mě totéž, co pro krále koruna a žezlo. Je, strejdo, vařička, že žezlo. A moc vyvádíš. Já pak dostanu vyhubováno, že tě nedržím zkrátka. Já že vyvádím? No vše. Tak já vyvádím.
Já se od rána do večera nehnu od tadyhle toho, od necek a od žehličky. A pak, že vyvádím. Kdo vám to nakoukal? Smatné ta královská ochechu. Jak to mluvíš o urozené paní Julii? Ochechule, ochechule. Chudinka má všecko na starosti. Zemi, dvůr i princeznu Marion. A jemná je jako bubladinka. No, bubladinka. Tak ať bublá princezně. Tanehne prstem a já držu. A oni se ucházejí princové a o mě jenom kominík. A ona chodí ve zlatých pantoflíčkách a já chodím bosá. A dopadne mě kousla včela. Koukněte. Co pak já jsem horší? Vždyť proč jsme si podobní jako vejce z jednoho hnízda. Ale ne, jsi stejně dobrá jako ona. Jenomže, holčičko, trůn je jen jeden. A na všechny se nedostane. Podívej se, děvečko. Jednou ses narodila do chudé kolíbky. S tím nic nenaděláme. No, nic. Hlavně koukej být pilná. Pilná. A váž si toho, že jsi zdravá. Tak, zástěru, čepici, papa. Necky a mydlinky, to je mý království, prádelna s žehlícím stolem. A žádný princátko se zlatým prstínkem nejde a nejde kolem. Princátko v krajkovně, s králi a monarchy, všede jak májový potí. A mě tu nechává zmáchanou uvalky, samotnou jak ten půl v plotě. Samotnou jak ten půl v plotě. Že máš dneska zamračeno, Madlenko. Ale, babičko, honím se od rána do večera a špína jenom roste. Já vím, že mi nemůžete pomoct. Teď já už mlčím. Co ty víš, co já můžu a co ne? Však já vím, co tě trápí. Vrabci cvrlikali. Starému člověku stačí napovědět. Však jsem taky byla mladá a nezdá se mi to tak dávno. A ty mi, Madlenko, napovídáš tak jasně, že nemusíš ani pusu otevřít. Když ona má všechno a já nic. A víš to tak jistě? Třeba jí taky něco schází. Prosím vás, babičko, co může scházet princezně? No třeba zrovna to, co nechybí tobě. Jo, pane, no stříbře jí dá. Zlatem se zdobí. Ani pentli si sama neuváže. Princové se kolem ní jen chumelí. Však kolem tebe je taky živo. Venda div nespadne se střechy, jak po tobě kouká. Prosím vás, babičko. Takových 12 do tuctu. A princů nemůže být 12 do tuctu? Ale, babi. Už jste někdy viděla 12 princů pohromadě? Ty se narodějí jako brambory. Tím hůř se mezi nimi vybírá ten pravý. Asi jo. Tak vám přeju, babičko, hezký spaní. Doufám, že dneska nesprchne. Běž, Madlenko, běž. Však měsíček vybíjí, co sluníčko nestihlo. A do rána se lecos vystříbří. No jen pojď dál, pojď. Vy jste mě čekala, babičko? Čekala i nečekala. Posaď se, Marion. Vy mi neříkáte princezno. Že jsi princezna, to přece víš. A já zase vím, co tě trápí, že ani spát nemůžeš. Tebe trápí, že jsi princezna. Kde kdo mi to závidí, já zatím... Ale nevyčítej lidem závist. Jen málo kdo dokáže vidět víc, než co je vidět pouhým okem. Ty nejsi jinačí. Tak
naše Pradlenka chce být princeznou. No a ty zase Pradlenkou, viď? Kdyby to tak šlo. Víš co? Utíkej spát. Však měsíček vystříbří, co sluníčko nestihlo. A do zítřka je času dost. No běž, běž, běž. Stříbrný paprsku, volám tě na pomoc. Projdi se po větých jabloní lehoukým krokem a daruj mi dnešní čarovnou noc, jablíčka kouzelná. Vyplníme těm mým komotřenkám jejich pošetilá a přání. Kde je to krásné volání? Kde je, tam je. Hlavně, že vás přivolalo. Čím to, že je mi tak podobná? No, babi, ona je snad moje zrcátko. Je čas, děvenky, a vy jste dostali dárek. Děkuju, babi. Ale, babičko, jablek mám. No, takovýhle nemáš, jen si vezmi. Babičko, já jsem Pradlenka. Babi, já jsem princezna. Podívej se, jak ti to sluší. No, babičko. A je to. No a teď jsem zvědavá, jak se budete otáčet, vy majdalenky. Tak šup, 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 utíkejte. Marion, slyšíš?
Marion! S tetičkou Julí si užiješ. Je. Neboj, tady tě hledat nebude. No, tak pojď. Prádlo si pěkně budeš skládat do košíku. Mhm. Takhle. Ano. Tohle si natáhneš. Aby se ti to líp žehlilo. Dobře. Tak. Je taky suchý. Zkus si to. Huh? Opatrně, co to děláš? To by si poničila princi krajky, podrž to. Promiň, já nerada, víš. No, no takhle. Tak. No, a pojď. No, ale kam s tím mám jít? Za mnou, ne? Jak to chodíš? Princezna takhle neuhání. Počkej. No tak počkej na mě. Tak pojď. Dobře se dívej. Prádlo si musíš nakropit. Před žehlením. Marion. Tak, takhle. Teď si to sroluješ, aby se ti provlhčilo. Ano. Proč jsi vlastně chtěla být pradlenkou? A proč ty princeznou? Proč? Budu sedět na trůně, jako kytka v záhoně. A. Nebudou mě od valchy bolet ruce ani záda. Princové se kolem mě budou jenom točit. A budeš poslouchat tetu Julii, nic nebudeš smět. Ani zívnout, když tě znudí Vendelínovo o, spanilomyslná. Proč bych se nudila? Sedět já můžu od rána do večera. Hm. Jsi takhle náhodou rozmazlená? Ne, to ne. Až mě bude princ zpívat o lásce. Ježkovi oči. A já bych zase chtěla, aby mě měl někdo rád jenom tak. Ne proto, že jsem princezna. Hm. Ach, vy majdanenky. O jablíčku, které neokusí si kde kdo myslí, že je nejsladší na světě. A růžička, která se netrhá, že jenom voní, ale nepíchá. Iď. Tak, tohle to jsou necky. Mm-hmm. Tohle je valcha. Jo. A takhle se na ní drbe prádlo. Je. Vidíš? Takhle se to ždíme. Já nevím, jestli svedu. No, tak zkusit to taky. Já sama. Je, mine, ty jsi poleno. Že ty mi zapereš prádlo. Ne. Já jsem nikdy nic nezaprala, ale ani nesrazila. Já... Náhodou jsem učenlivá. Šachy jsem se naučila za jediný večer. No, holka zlatá, ale prát prádlo, to se nenaučíš za jedno ráno. To není jako... dělat princeznu. No nic, nic. Tak si sedni. Já ti povím, jak to tady chodí. Chodí sem Franta, Pepík a Bohouš. Jim stačí říct, nanosej ti vodu, ubrousky skládaj. Franta ten za pusu i žehlí. Taky sem chodí Kominík, Venda, vymíst kamna a tak. Ty hele, tak s tím si nevykládej. A kdyby loudil políbení, tak ani za nic. A proč? No, protože by ses mohla umazat, víš? Tak teď ti ukážu, kde se vyváří prádlo. Pojď. A myslíš, že se to naučím? Pojď za mnou, tady. Tak jo. No, tak si to pojď zkusit. Tak já sama, jo? Tak. Jemine! Co je? Barevný ne k bílýmu. Marion? Marion! Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Promenáda a poklonit. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Promenáda a poklonit. Rozuměla jsi?
a prosím tě, nepobíhej. Choď rovně a ne nosík moc nahoru, asi takhle. To bych nebyla já. Pamatuj, princezna je první dámou své země. Jo, to zvládnu. Marion. Marion. Ty jsi ale nemehlo. Marion. Teta Julie. Co teď? A tady jsi. Co to děláš? To beru, ne? Mondě, co je to za rozmach? Já tady žehlím košily prince Fridolina. A kde ses to naučila? Jo, takový věc já umím od jak živa. Na co sáhnu, to mi hned jde. Jamais vu, jamais entendu. Co? Nevídáno, neslýcháno. Ovšem, pojď, princezna do prádelny nepatří. No tohle. Ovšem, nemyslíš si, že si to u prince vyžehlíš vyžehlenou košili? Jestli k němu naprosto nezměníš své chování, nakonec nám ještě odejde. Změním, tato, změním. Ovšem jsou ještě jiné způsoby, jak dát najevo svou přízeň. Posloucháš mě vůbec? Vy jste mi ráčila přinést košilku? Já jsem vám ji vyprala. Oh. Princi. Oh. V krásném límci. Oh. To, abyste neodjel. Oh, od vás nikdy. Oh, jak voní. No, to, že je praná v pramenité vodě, měsíčkem bílená a na zahr... Oh, jak milé. Jak krásné. Něžné máte ručky, o, spanilomyslná, o, co se vám to stalo? Vy na mě tak krásně mluvíte a já jsem zatím z prádelny. Z prádelny, jak milý nápad. Já bych šel s vámi kamkoliv, i do prádelny. Tetička Julie. Prosím, hudba. A teď gesto. Doufám, že dnes taneček neodmítnete. Princi, a kdybych byla pradlenka, přece jen. Ale stejně hezká jako jsem. To byste mi neřekl, že se vám líbím? Ale princezno, o. Oh, pardon. Copak vy byste se mnou ztratila jenom slovíčko, kdybych byl, řekněme, obyčejný kominík? Co jsi to řek? Kominík. Kominík. Já ti dám kominík, komouta. Padli jste si do oka. Ať jde do háje, já hloupá. Stržte si ho za klovou, Fridolina. Cože, Marion? Omdlím? Ju, Julie.
Anko, kdo pak tě tak rozparádil? No, ale babi, že se ptáte. Mám já to zapotřebí škodit na takovýho hňupa. Vracím se do prádelny, i kdybych měla být u necech celý život. A to bys to vzala zkrátka. Ty pak, ještě máš čas. Je! Babi! Babičko! Josefe. Josefe. Já nevím, co si počnu. Tam Marion. Představ si. Bloumá a rozhlíží se jako náměsíčná. Sledovala jsem. Mluví jako podomek a chová se jako děvečka. No, představ si. A Madlenka srazila prádlo a chová se jako princezna. Chudinka malá. Která? Ale Josefe, že se tak ptáš. Měli by na tom být obě stejně. Ale Jurinko, vždyť jsou na tom stejně. Obě mají přece polovic. Malinko? A kdo ví, ano, kdo ví, která je na tom líp. Když koukám na Madlenku, tak jen kvete. A ta druhá, ta na trůně, chudinka jako zvadlá lílie. To bylo, Josefe, to bylo. A obě jsou, řekl bych, proměnlivé a vrtkavé jako to jarní počasí. Lékař říkal, že by to mohlo být počasím. No. Prý mám nechat dělat to, co chce. Ano. A tvářit se, že se mi to líbí. Tak dosáhnu toho, že bude dělat to, co chci já, protože si bude myslet, že já to nechci. Josefe, jsem zmatená. To bude věkem. To bude věkem. Je nejvyšší čas je vdát. Vidíš to? Včera hubatá, dneska zasněná. Apropo, strčit za klobou. Ten výraz znáš. Ale Julinko, nepřeháněj to, podívej se, radši papej. Ty jsou jenom pro tebe. Ty si to tak neber do hlavy, Josefe. Jsou dobré. Ty jsi skvělý. Víš, často si říkám, proč člověk nemůže žít tak, jak chce? No, Julinko, teď mluvíš zrovna jako Madlenka. A jako Marion. Madlenko, Madlenko, vstávat! Už je ráno, kohout už třikrát odkokrhal. Madlo, přeschne ti prádlo, ty moje mydlinko pěnivá. Babičko, mám já tohle zapotřebí. Vstávám za svítání. Celý den tancuju kolem necek. Já toho mám dost. Tak se vracím na zámek. A to bys to vzala zkrátka. Růžová mi sluší. Sundej to. To se kraně Robě nehodí. Dobrá, s princem jste se nepohodli, ale nechodit kvůli tomu ke stolu jíst někde v ústraní, to je zcela proti dvorské etiketě. Aspoň mi nikdo nekoukal do pusy. Joškovi v oči, to jste na něho mám pořád culit. Ať si sebere saky, paky párátko nedomrlí. Myslela jsem, že co nemá v ramenou, bude mít tuhle. Kam se hrabe na naše chasníky, třasořitka zelená. Kdyby ho některý takhle chytil, tak ho vytřepe z kalot. Marion, jak to můžeš vědět? Ty rozmlouváš se služebnictvem nějak důvěrněji? No. Polož to z toho.
Já jen poslouchám, co si povídají. Inu, prostý lid to má prostě prosté. Může si dovolit, co na srdci, to na jazyku. Ale ty jako princezna musíš být noblesa sama. Nešaškuj! Takže si nemůžeš dovolit vyjadřovat se o princi nelichotivě. A já můžu všechno. To si na omylu. Ty jsi povinována. Prostě, až se princ sám rozloučí, tak mu s lítostí v hlase řekneš, princi, velmi mě mrzí, že odjíždíte. Takže bejt noblesa znamená lhářka. Podívej se, jednou tě osud položil do královské kolíbky, tak se podle toho chovej. Pustou, já sama. Jak to mluvíš? A proč se pořád vrtíš? Stůj rovně. No, tyhle šaty v žádném případě. Dolu! Madlo, Madlenko, co, kam na netáhnu? Ne. To není možný. Netáhnu, kominíku. Počkej, to není možný. Vždyť jsem je sám, počkej. No vidíš, teď mají tak jako kovářský měchy. To mám ale štěstí. Kominíka hned po ránu v prádelně. A dostanu pusu? Ne, to ne. No tak... Tak počkej, tak zatopil jsem ti, ani sazičku někde neutrousil a ty jsi upejpavá jako nějaká princezna. Madla, to není možný. Já si dneska spadnu do nějakého komína. Madlence, pradlence, přeněžně, přetence, dnes moje kytara říká, aby se usmála, malinko usmála na svýho milýho komíníka. To určitě. Komíník odsazí, zápasí s nesnází, že nemá Madlenka radost. Tváří se nevrle, kéž jeho štandrle způsobí, že mu dá pusu a dost. No strejdo, ta ostuda, že máme ale služebnictvo. A podívejte se na tu čepici, jako když vypadne krávě z bachoru. Marion, princezna takových výrazů neužívá. A pradlenka zase říká, že zapomněla, jak se vaří škrob. Truhlík neučený. Marion, proč se? To moje košile, praná princezno. A pohodos! Promiňte. Omlel. Já nerad. Tedy, ještě štěstí, že princ Petr nedorazil před polednem. Dnes je to samé fotba. Údolím, kde rostou smrky a jedle, jedeme přes pole, město i ves. A ty mě, koníčku, pohoupej v sedle, princezna čeká, tak je mě k ní nes. Musíme po cestě přebrodit močár, přeskočit potok a příkop a zeď. Co bych si, koníčku, bez tebe počal, princezna čeká, tak jen hezky jeď. Řekl ty hus. Je. Máš ruce levé jak šavl. To mi řekl náš kuchař. Obě. A že mu šla po poštěstí. Oběma nohama. No jo, ale to tak někdy bývá, že jeden den člověku padá všechno z ruky. Třeba připek buchty a byl nevrlý. No. Ale když jsou dva, tak když jednoho něco bolí, tak druhý mu to pofouká.
Když jeden pláče, tak druhý mu se tře slzy. A když se jeden usmívá, tak druhý se usměje taky. Ty jsi hezká. Jako princezna. Ale ty popleto, ty moje štěstí, tebe mám přece rád. Pořád ti říkám, že kominík a pradlenka patří dohromady. Ano, kominík a pradlenka patří dohromady. Kominík na střeše, písničku i křeše, i když se madlenka mračí. Ať si je princezna sebe víc líbezná, on má svou pradlenku přece radši. Zdravit princeznu. A se na mě tak vejráte? Koukávám paliček. Co si to dovolujete? Takhle se chodí k princezně, jako vandrák? Princ úplnej barák, ale jeden za 18 a druhý bez dvou za 20. Co ty čučíš? Já jsem teď... Tudy. Nic není, jak bych chtěla. Čudím se na prince pitomce. Princ Fridolin se ti nelíbí? Kdyby sundal ty svoje hadříčky, tak by nikdo nepoznal, že je to princ. Když promluví v obejda lichometnej, to můj Venda. No jo, Venda hraje pradlence na štětku a zpívá vyznání. No, jako ona k tomu přijde. Do mě se zakoukal a ji vyznává lásku. Babičko, prosím vás, dejte mi kouzelný jablíčko. Ale Madlenko, jak pak by to šlo? Pro každou vyrostlo jenom jedno. Střevíčky mi tlačí. Když se zuju, Julii to vadí. Ani buchtu si nesmím sama podat. Ani pentli uvázat. Od práce někdy ruce bolí, ale nuda, babi, ta je hrozná. No vidíš, a ty jsi myslela, že Zahálka je med a ona je zatím jed. Kdybych ti to vykládala, neuvěříš mi. Když promluvím, Julie káže, že takhle se to nehodí. Babičko, vy mě znáte. Já se neumím jinak tvářit, jinak mluvit, jinak myslet. No a Marion připálila strejdovi zástěr. No. A jeho čepice je jak zmoklá slepice. A je to na mě. Kdo ví, že já nejsem já? Babičko, co mám dělat? Ten pohárek musíš vypít do dna, Madlenko. A víš co? Vrať se, však se poradíš sama. A taky, že jo. Já jim ještě ukážu, kdo je to pradlenka, Madlenka. Já vás nemůžu dokrádla. Já vám vyžehlím faldy. Co tady děláte, když vůbec nic neděláte? Jak to můžete vydržet? Marion, dítě! Ale princezno, my jsme přeci ozdobá dvora. Vyhodila i prince Petra. Tak to nemusí litovat. Já jen lituju, že jsem vás nevzala jedním vrzem. Ven, Fridolin třetí jako první. Ale prosím tě, Marion, chudinka je nemocná. Pojď do svých komnat. Nejsem nemocná. Byla jsem, ale slepá a hluchá. Toužila jsem po štěstí a přineslo mi smůlu. A princeznu byste dali klidně takový hlevu, který nemyslí na nic jinýho, než na nejlepší místo u královský tabule. Ale Marion, vidíš to příliš černě. Ne? Pojď. Ukaž. No, a Madlence řekni, že to vede. Ať dá víc mejdla a třikrát máchat. Já ji neopustím, naší spanilomyslnou. Princi, omdlím. Lecky a mydlinky jsou teď mé království, právě nás žehlícím s tebem. Život mě nehýčká a nikde človíčka, co by šel náhodou kolem. Se slzou na líčku zpívám si písničku, malo vás nevím.
bezmála, že jsem tu zůstala, samotná jak ten samotná jak ten kůl v plotě. Je ta podoba. Je. Co vás sem přivádí, pane? Poslali mě se. Abych vám vyprala košily? I princezna by vám ji vyprala líp. Ta už mě vyprala, jak se patří. Takže vy jste princ Petr. A přijel jsem na pozvání vzácné paní Julie, abych se seznámil s její neteří Marion. A Marion vás? Polila polévkou. Schválně. Schválně. Aspoň vám je přemáchnu. Na sluníčku uschne rychle. Ale já vážně nejsem nemocná. Ale utiš se, moje malá. No, tak, pěkně lež. Musíš si odpočinout a hned ti bude líp. Počkej. Dám ti přinést koření. Jako já? K vám? Aha. Proč ne? Když se mě žádá sama princezna. Josefe! Josefe! Už to mám! Princezna je Pradlenka! Marion je Madlenka a Madlenka je Marion. Ano. Ty holky si to vyměnili. Ano, a následky jsou přímo zoufalé. Co budeme dělat? Petr nebo Pavel? Raz, dva. Petr! Princ Petr. Kde je? Prádelně. Tak to nemusíme dělat nic. Pro Marion? Myslíš? Mm-hmm. A co Madlenka? A, ta už si poradí sama. Myslíš? Volala jste mě, princezno? Saze prý přináší štěstí, kominíku. A měl bys taky trochu štěstí pro mě. No proč ne? Každému tolik, kolik si zaslouží. Mázněte se. A teď si něco přejte? Co chci? No jistě. Tak já si přeju... pusu. A jak to, že líbáš princeznu? No, když chtěla. No, ty jsi pěknej. Jedný zpívat o lásce a druhou líbat. Oh. Co, Pradlenka? Nohy jsi se za ní mohl uběhat. A jedna nota písničku nedělá. No. A jedna pusa taky ne. A vůbec, co vy víte? Co vy víte, komu já vyspěvuju? No, vím. Procházíš se po střechách. Svrlikáš jako kos. Na Pradlenku máváš. No. Jak pak jí vyspěvuješ? Madlence, pradlence, přeněžně přetence, dnes moje kytara říká, aby se usmála malinko, usmála na svýho milýho komíníka. No a dál? Komíník na střeše písničku vykřeše z větru, co o komín pleská. Zpívá v ní kadence o té své madlence, jaká je hezká, jaká je hezká. A jak to, že se ti líbí Pradlenka víc než princezna? No, ona je taková přímá, taková kurážná, jenže někdy střílí dřív, než míří. No, ale stačí, aby prošel kolem nějaký princ. Co princ, stačí košile a kde je Venda? To není pravda, Vendo! Madlenka tě má hrozně ráda. Ty moje štěstí zmáchaný. Do čeho jsi to zase namočila? Vendo, ty jsi mě poznáš. No, mně se Madlenka teďkon zdala jako vyměněná, taková nedomrlá, no. Pořád. Ach, ich, och. No, no a pak mi blesklo. Jsem si řekl, přece takhle řádí jenom moje madla. Vendo, já už budu pomoc mít.
jdeme se ptát, paní Lovisina, jdeme se ptát na vaše zdraví, jo. Už jsem vás jednou poslala pryč, tak co tady ještě chcete? Vendo, vymeť je. Já je vymetu. Já odejdu, odejdu, abyste věděla, vy hudrnice jedno bláznivá. A ven! Tak. Vendo, já bych odtud taky nejradši utekla. No, tak co? Tak jdeme. Tak jdeme. Podívej se na mě, Pradlenko. To je zvláštní, ta podoba. Vypadáš zrovna jako ta vaše princezna. Ale přece jsi jiná. Taková jemná, hodná. To se vám zdá, princi. Princezna je hezčí a urozená. A k čemu to je? Krása přece znamená tak málo. A urozenost? Mně se líbíš ty. Tebe bych mohl mít rád. Princezno moje, už mudlaná, není to mojí vinou, že jsem tě zalít dnešního rána. A už nechci jinou, až budu ženatý, až budeš vdaná. V mém srdci bude tvůj hrad, princezno moje, už mudlaná. Já tě mám rád. Princezno moje, už mudlaná, já tě mám rád. Princi, vám to nevadí, že jsem Pradlenka? Naopak jsem rád, mé čestné princovské slovo. Princezno moje, mydlinková, na chvíli nech toho praní, já tě tu žádám znova a znova. Staň se mnou, paní, nedělej drahoty pro Krista Pána. Honem pojď za mě se vdát, princezno moje, už mudlaná. Já tě mám rád. Princezno moje, už mudlaná, já tě mám rád. Je, podívej, tamhle jsou. Je, je, hele, oni taky utíkají ze zámku. Počkejte na nás. Slyšíte, počkejte. No tak, počkejte. To je dobře, že vás vidím, princezno. Chtěl jsem vám říct, že jste skoro stejně tak krásná jako zdejší Pradlenka, ale nikoli tak milá, jemná. Vybral jste si, princi, tu nejlepší princeznu, která je tu pro vás k mání. Nejkratší cesta ze zámku vede tudy. Pojďte, povedeme vás. Kampak, kampak. Ještě nepřišla ta prvá chvíle. Všechno pěkně naspátek. Jen pojď, Marion. A ty, Madlenko, taky. Jen pojď, Madlenko, máme si ještě co povědět. Papi! No, babi, co to děláte? No co? Tak proč jste nám dávala ty kouzelný jabka? Mně se to, babičko, hned nezdálo, když jsem do toho paračete kousla. Nejdřív sladký jako med a potom trpký. Že jsem je nezahodila rovnou. A to bys pak nevěděla, co je sladké, kdybys neokusila, co chutná trpce. A jen počkej, však ono to bylo k ničemu dobré.
Tadyhle Marion už nebude nad každou pomačkanou kraječkou ohrnovat nos. Ale ano, Marion. A Madlenka poznala, že pěkné způsoby a vlídné chování nejsou výsadou princezen, ale že sluší i pradlence. A že ne na každého se hodí spouštět to tvoje bu. Teda, Marion, já ti už nezávidím. Já tobě taky ne. Ruce jsem si odřela a záda necítím. No, sluší ti víc. Prstínek si nech. Bábečko. No vida, i bez jablíček si víte rady. Taky co by na vás mohli ještě vykouzlit. Teď už každá víte svý. Hlavně, že já už jsem zase já. A já jsem taky já. No tak běžte už. No běžte. Někdo na vás před chalupou čeká. Radlenko! Tahle je moje. Princezna. Radlenko! Šumy v kopí ještě. Princi můj ze snů a holčičích her, čí je to asi vinou, že dny co dříve se táhly jak tér. Rychle teď plynou, ať budu děvečka anebo slečna, v mém srdci bude tvůj hrad. Ty moje lásko nekonečná, já tě mám rád. Ty moje lásko nekonečná, já tě mám rád. A teď? Marion! Jo. No tohle. Madlenko! No, jen je nechte, však jste nebyli jinačí. Mají už navdávání čas? Ne, ne, dost. Jo, ale teto. Dokud si o ní neřekne, jak se patří, žádné hubičkování. A ty taky. Ty. No, strejdo, ale tetu Julie. Ne. Žádná teta a žádný strýc. Kdy pak už to těm dětem povíte? Nebo to mám udělat za vás? Marion. Tamhle. Pod tou jabloní. Vyznala kdysi Julie Josefovi lásku. A já zase Julii. No tohle. Ale můj královský tatínek nechtěl o Kuchtíkovi ani slyšet. Vítězíku. A že si láska nedala poručit? A že jsme se měli rádi moc? Tak přišla na svět hned dvě děťátka najednou. Tu první holčičku položili do královské kolíbky. A tu druhou do necek. Co? Ale Madlenko... Položili jsme tě do kolébky chudé, ale poctivé. Moje sestra, tvoje teta, byla totiž nejlepší královská pradlena, která kdy na zámku prala. Takže jste obě z rodu královského i kuchařského a oba jsou to rody slavné. No tak ty slavný rody rozšíříme ještě o větev Kominickou. Co říkáš, maminko? No, já myslím, že bychom mohli ještě počkat. Co říkáš, Josíčku? Přece nějaký princ nám na zámku ještě zbyl, ne? A to ne. Ten někdo ví, kde? Venda je vyprovodil. A ty ostatní třasořitky, jak by smet. Jdeme. Přece jen je ta holka víc po mně než Marion? Ne. Já si myslím, že je jedna za 18 a druhá bez dvou za 20. Zmizí? A na rodiče nedbají. Ale snad byste nechtěli, aby ty vaše moudrosti poslouchali na věky věků. Láska, to je královská koruna každého života. A buďte rádi, že jim pevně sedí na čele. Skládejte básnici, skládejte básně, a ty nám kapelo do tance hraj. Že my už do smrti budem žít šťastně, láska nám uděla z života ráj. Malujte malíři,
nahoru dolů, barvama s pohledy rozkvetlých luk. Že my se těšíme, jak budem spolu, a všecko ostatní, že je nám fuk. Pasy a housličky, smyčce ať hladí, a taky trubky, ať přidají hlas. Že my se na věky chceme mít rádi, jako ty hrdličky okolo nás. Jako ty hrdličky okolo nás. Začátku světa, otazník i tečka, slovo, ba i věta. Všechno už tu bylo navzdor teorii. Ty jsi předvčerejší, já už léta žiju. Všechno už tu bylo na truc evoluci. Pětidenní kmeti i století kluci, pětidenní kmeti, mudrci i blázni, románové lásky i Zuzany v blázních. Až budete soudit všechno, co vám vadí, vzpomeňte si v duchu na paragraf mládí. Vzpomeňte si v duchu, kam vás voda nesla, než jste v mlze našli ten správný konec vesla, než jste v mlze našli ten správný konec vesla. Jen do toho. Máme u vás nastoupit, oba dva. Ale... Já vás čekal až třetího, že přijdete rovnou pro vejplatu. No dovolte. Nedovolím. Co tady vlastně chcete dělat?
Advokáty přece. Jo. Už mě vás hlásili. A to chcete oba dva dělat advokáty? 5 let jsme spolu studovali. Já umím všechny sudé stránky. Já liché. Ale umí to všechno líp pokecat. Pánu nás potěš. Advokáti přijeli. Vidím, chlapci, že vám musím dát takovou otcovskou radu přímo od srdce, jak se říká. Víte co? Vypadněte a už se sem nevracejte. No to myslím vážně. Vypadněte a najděte si něco jiného. Blázni. Kdybych já mohl, tak zabouknu za sebou dveře a v životě mě nebude vůbec zajímat, kde je v tomhle městě advokátní poradna. Takový 10 případů bych pustil z hlavy a vznášel bych se ve vzduchu jako babí léto. Nevěříte? Tak pojďte, já vám něco ukážu. Když někoho něco volí, tak jde za obvodňáka. Když někdo potřebuje právní ochranu, jde za advokáta. Obvodňák zjistí, že je to něco vážného, pošle pacienta do nemocnice, ale ty nemáš kam svého pacienta poslat. Respektive klienta. Víš? Ty jsi obvodňák a specialista zároveň. A když na to přijde, musíš provést i transplantaci srdce. Jednou, dvakrát, 5krát. To by byla paráda, ale ty to budeš dělat celý život. A to je svinská vzniku. Klient si vás vybral, protože se vyznáte v trestním právu stejně jako prokurátor, v dědictví jako notář a občanskoprávních sporech jako soudce. To já vím, mládenci, že neodmítnete stařenku, které před 15 lety špatně spočítali důchod, to já vím. Ale stejně tak pohotově musíte u arbitráže obhájit, proč nebylo panelové sídliště předáno v předepsaném termínu, když si vás ten podnik najal, jo? Chlapci, tady prožijete život mezi samými spory a tahanicemi a to je to samé, jako byste si stoupli do fronty na místo do blázince. Namítnul by si promlčení dluhu svým rodičům? Nebo soudil by se z ošvestku, jejíž větev přesahuje na tvůj pozemek? No nesoudil. Ale ty musíš, jako advokát, musíš hájit všechny klientovy zájmy. Pochopitelně ty rodiče, když přijdou o peníze, že hlavního gaunera vidějí v tobě. Advokát, to znamená být neustále připraven poskytovat pomoc a nemít přitom žádný jiný instrument než svoji děravou palici. Děkuji. A čas od času budete oporou pro člověka, který spáchal skutečně něco strašného. A lidská společnost se odřekla, v takovém případě ani advokát nejde za slušného člověka. Chcete-li tomuto strašnému povolání uniknout a už nikdy nevstoupit tady do týhletní paradizmy, tak zmizte. Zmizte. Doktor Daněk, to jsou naši váhající adepti. Nazdar, mladenc. Dobrý den. Dobrý den. Zůstanete-li, tak za pár měsíců zjistíte, že je nejkrásnější povolání na světě a že vám ho můžou zakázat i nějakou nevrátit. Myslím, že jsme se dost vykecali. Teď půjdeme za doktorem Daníkem, ten bude dělat školy tady tobě a ty budeš pýtat za mě. Padáme, hoši. Padáme. Páni, teda tohle je horor. Ovšem ten soudce je úplnej cvok. Co? Člověče, já si připadám jako popelka, když ji namíchali mák s popelem. A holuby nikde, co? Blbče. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, pane doktore. Prosím. Vy, pane doktore, volal soudruh šéf, že nemáte chodit na oběd. Prý se zdrží při nějakém jednání na místě samém. Máte za něho skočit k soudu. Prý sám už o té kauze mluvil. Jde o věc paní Hořáková. K jakému soudu? K okresnímu, my tu jiný nemáme. Tak na tohle prču se půjdu podívat. To budete muset. A vemte si vedle spis. Čeká vás tam pan Hořák. Chce si s vámi před jednáním ještě promluvit. No jak to? To je kauza doktora Daňka. Doktor Daněk je na témže místě jako soudruh šéf. Dovolíte. Dobrý den.
To je právě to, že já často nebývám doma. Spíš by si měla stěžovat vaše paní, že bývá sama doma až příliš často. To je právě to, že ona sama nebývá nikdy. On tam vždycky někdo je. Takže když vy se vrátíte domů, způsobíte své ženě násilí. Já jí přece nic nespůsobím. Já jí dávám akorát pár facek. Co to ten chlap huláká? Krucifix, vždyť já se nemůžu ani soustředit. Vzpamatuj se, musíš vypadat suverénně. Pane, jo, ten hořák má ale pracky. Já být tou hořákovou, tak se rozvedu na to šup. Na to šup. Asi nikdo z těch jejich milenců nechce. To je trapas, pane doktore, to je trapas. Asi bych se měl na něco zeptat, ne? Aspoň David, kdyby něco řekl, mohla. To se ponechá všechno na mě, jako vždycky. Nedá se nic dělat, na něco se zeptám. Pane doktore, máte na navrhovatele nějaký dotaz? Jen aby mě nepraštil taky. Ten k tomu nebude mít daleko. Hrnajs, co bych se ho měl zeptat? Co tady chce ten dědek? Proč sem leze? Pane doktore. Ne, nemám žádné dotazy. No nazdar, to bude asi nějaká kontrola. Proč ten hořák tak strašně řve, že ti dostane pokutu? Jen aby té své staré nenafackoval ještě před soudem. No vidíš, co jsem říkal. Asi o 200 lehčí. Neboj, starý Grecman tě pak z toho vyseká. Pane doktore, váš závěrečný návrh. Ježišmarja, už? To je fofr. Kde mám spis? Ale co spis? Zákonník, no prčic. No to je naděle. Proč do mě ten dědek šťouchá? Paragraf 24, přečti i ty poznámky a už spust. Tondl. Doktor Antonín Tondl momentálně půjde. Frit. Matyáš. Gratuluji. Na řád práce to ještě nevypadalo, ale křest máte za sebou. Mládenci. Zveme vás na kánu. To takhle provádíte s každým? To s každým jde, jenom s těma, o kterých se domníváme, že z nich budou advokáti. Je to totiž dost nákladný experiment. Doktora Tondla musíme platit jako brigádní. Zdravím, soudruhu vedoucí. Nazdar, nazdar. No a začátek měli rozpačitý. Ale potom bojovali jako lvi. Tadyhle Jakuba musela předsedkyně dvakrát napomínat. Gratuluju. Na toho hořáka nikdy nezapomenete. Můj první klient se jmenoval Alfons Poštůlka. Měl bradavici pod pravým okem a soudili jsme se s pojišťovnou o náhradu škody za schořelou stodolu. Jsem druhým rokem v penzi, nepamatuju si už ani jedno poštovní směrovací číslo. A když si ho zapamatuju, tak zase nevím, čemu patří. Ale tenhle Poštůlka mi nejde z hlavy. A první klient je jako první ženská. Nevěř se tomu. Zkusil jsem obojí, nedá se srovnat. Tak, a rok máme za sebou, pane doktore. To bych chtěla flašku. Blče. Čemu se řechtáš? Ale nic. Vzpomněl jsem si na svoji babičku. Jak mě přemlouvala, abych nechodil na práva, protože lidé jsou dneska hodnější, protože víc čtou. No a v knihách vystupují sami ušlechtilí lidé, takže budou mít příklad a nebudou páchat zločiny. Čili studovat na spisovatele. Dobral bych se nápravy lidstva jinou cestou. No ano. A uprostřed těch hodných lidí, kteří by nekradli, nevraždili a neloupili, bychom se potkali. Jo. A byli bychom bez práce, protože by všichni ctili zákony. Naštěstí mám pocit, že lidé čtou čím dál méně. Přesně. Jako tenhle dolínek. No tahle slečna rovněž. Z té by byla babička zoufalá, protože tahle nečetla jistě ani kalendář. Jinak by nemohla páchat příjemný přečin příživnictví. No, srandičky, srandičky. Víš, že si mě Grecman pozval na 14:00? No nediv se, musí tě kontrolovat. No tak promiň. Mě pozval na 3:00 s Daňkem. Potřebuješ něco? Ten klobouk.
Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Okay. Počkej, to si tak nesmíš brát. Vztah muže a ženy, to je ta nejkrásnější kauza. Kde jsem měl pravdu? Dobrý den. Dobrý den. Počkej! Ten Kondl je fantastický chlap. Škoda, že už je v penzi. Já ho znám taky. Vlastně přes státu. Tak, já jsem zapomněl, že tvůj táta zná kde koho. Jenom ne tebe, viď? Prosím tě, neblázním, mě úplně stačíš ty. Stejně ti to jednou nemine. Seznámení s tátou. Co se stalo? No. Co je? Ne, Dano, neblázním. Já přeci jenom nemůžu. Tak pan doktor se za mě stydí. Ne, za tebe ne, teď tak trochu za sebe, víš? Tak pro dnešek končíme, zítra budeme pokračovat. My máme za chvilinku s Davidem stánu. Šéfe, jak to děláte? Já si připadám, jako kdybych v životě žádná práva nestudoval. A tak to má být. Advokát má jít do každé rozepře nezatížen jasnými pravdami. Ty získáváš vždycky znovu a znovu. Spisy nečtí a s klienty se nevybavují. Kdo zastavil, řek? Doktor Tondl. Jo, tak to je pravda pravdoucí. Jo, starý Tondl. To jsou tři advokátní poradní v jedný šedivý hlavě. A nečo, penzista. No to je dneska vlastně výsostný stav. Až mě tady za dva roky odklinkáte 60. Tak to grandiózně zabijem, ale tak grandiózně, že mě kocovina stihne v penzi. A víš, komu se nejvíc divím? Takový těm pracovitým, co ráno vstávají, celý den se rozčilují, večer si nosí práci domů, jenom proto, ať se domnívají, že ti druzí by ráno nevstávali, celý den se nerozčilovali a nenosili si domů práci tak dobře jako oni. Já si penzičku vychutnám, chlapče. Od čeho jsem platil tak velký daně? A tenhle infarktový podnik hodím daňkový na hrb. Ať si s tím dělá, co chce. A propo, doktorku, byl jsi spatřen in flagrante s mladou Exnerovou. To je přímo velkého Exnera dcera. Víš to vůbec? No jo, známe se už z kolejí, ale ona nedostudovala. Nechci se chlubit, ale trochu mě asi uhání. Myslíš? A co teďka? Myslím, jako její, to ví? Pochybuju. Pány na rande nezvu. Opatrně, Davide, na něj pozor. Ale šéfe, nepletete si mě náhodou s kolegou Němčákem? Davide, já ti prorokuju rušný život a bývám dobrým věžcem. Nezlobte se, nemohli jsme začít, nepřišla mi zapisovatelka. Jen klidně jednejte, budeme si to pamatovat. Promiňte, měla jsem důležitou práci. Ono takové hlavní líčení taky není k zahození. Dneska tady toho stejně moc nenalíčíme. Obhajobě se podařilo odhalit nové doklady, které hodlá nechat prověřit. Je to tak rozsáhlé doplnění dokazování, že podle mého názoru by bylo nejvhodnější, kdyby si pan prokurátor celý případ vzal zpět k došetření. Ukažte. Šéfe, jde o přečin. Tohle prokurátorovi vrátit nelze. Ježišmane. Zdá se, že doktor Grecman má pravdu. Doktor Grecman nemá pravdu, ale pravdu má tady jeho mladý kolega, který jediný z nás nepřehlédl, že jednání obžalovaných je kvalifikováno jako přečin, nikoli jako trestný čin. Koncipient před zkouškou nejlepší advokát. Já mu za to děkuji. No jak to vypadá, tak se dáme do práce. Teda šéfe, vy jste fakt formát. Moc to tady nevykřikuj, taky z tebe jednou budeš sklerotický dědek. Uprav si kravatu a tohle zahoď. Buď ti v té makovici za ty dva roky něco zůstalo, nebo tam vůbec nelez.
doktor David Matyáš, doktor Jakub Fried. Advokátní zkouška ukončila naše učednická léta koncipientů. Dobu prachmizerně placenou, dobu v níž nás nikdo nebral vážně, o níž jsme až později věděli, že byla naše nejšťastnější. Ukryti v zázemí autorit našich školitelů Greka a Daňka, jsme si zkoušeli, co udělá paragraf, když jej pohladíš, a co udělá, když s ním třískneš o stůl. Pouštěli jsme se do sporů, nikž pak oni jen stěží zachraňovali svou pověst. Ne, to nebyla nezodpovědnost, protože jinak by se nám ti dva nesmáli. Po zkoušce jsme se stali dospělými advokáty. A už jsme museli hrát každý sám za sebe. Ubylo nám legrace, i když pro okolí jsme zřejmě teprve teď začali být k smíchu. Nazdar, Jakube. Dobrý den. Kdy pak jsi naposledy mluvil s Davidem? S Davidem? Přišel jsem kvůli němu a do rande. Mluvili jsme spolu včera. Taky trochu zpívali. Udělal něco nebo neudělal? Jak se to vene? Nevíš, co proti němu má Exner? Nedělej, že ho neznáš. Exner, ředitel Agrostavu, moc významná figura na zdejším okrese. No, co ti budu povědat? Nic, všechno vím. Jo? Tak to vyklop. Prosím vás, šéfe, to po mně nechtějte. Zeptejte se radši Davida. No, tak ten mi neřekl vůbec nic. Jakmile jsem před ním vyslovil jméno Exner, předstíral dotaz, jestli to není nová ustanovovačka. Mezek jeden, mezkolita. Omluvíte mě na okamžik? Já mám u paní Karly důležitý vzkaz určitě. Cože máš u paní Karly, hele, nech toho. Jsi snad jeho kamarád, ne? Tak plav. Za 5 minut a tě u mě v kanceláři. Ano, šéfe. Dobrý den. Dobrý den. Nevím, ptal jsem na Exnera. Zdravím vás, pánové. Kdybyste potřebovali poradit, pomoct, jsem vám k dispozici. Poslouchej, ty Cicerone. Ne, že bych byl zvědavý na tvoje ctěné soukromno. Pardon. Ale z několika stran ke mně zavanulo, že z takových nepochopitelných, pro tebe možná pochopitelných důvodů, se o tebe zajímá generální ředitel Exner. A potom, jak se o tobě vyjádřil včera na okrese, to s tebou nevypadá na veliké perspektivno. Já pochopitelně jako tvůj bývalý školitel a teď tvůj šéf bych ti rád pomohl. Ovšem musím aspoň rámcově vědět, sakra, co s Exnerem máš. Skutečně nic, šéfe, s Exnerem. Ale s jeho dcerou půlročního syna, možná. A je. Fuj, tak to ti teda gratuluju. Vždyť jsem vám říkal, že se s Danou známe z kolejí. Chodila tam s nějakým inženýrem a když ji nechal, tak se ke mně přišla vyplakat. No a jak tak plakala a plakala, najednou koukáš, že si tykáte, viď? Posaď se, ty. Otcovství uznat...